Při tom mlécím procesu vlastně se získají různý takzvaný typy mouk. Ty typy mouk jsou odvozený od toho, jaký procento je bílkoviny té obolové slupky je v té mouce zastoupeno. Takže užitá je to zásadně žitná mouka, jiraška. Vejraškový chleb byl světlej, když to klasický žitný chleb je tmavý. Ale když to byl vejraškový, ještě si pamatujete, nebo měl ten obvod tak jako trošku dělený. No, chci říct jednoduše, buď vejraška je z bílý mouky užitá.